největší red flag, to mě zajímá. Já si myslím, neustří ani nechty. Já jako mám problém s tím pochopit, co to vlastně je. Já nevím, co to je. Yes, tak to vím přesně. Jenom jeden? Těch je tolik, že nevím, která je největší. Onech je hodně, ale největší. Když má holka nejlepšího kámoše, kluka. A není to gay. To je piči. Když kluk neví až moc často své bývalce. Asi když má nejlepší kamarádku ex. Si píše se svojí ex. Na jde pryč. Blbý, ale minulost holky. Když má nějakou velice pestrou minulost, tak... Když vím, že měl hodně holek. Třeba 40. Si slečna založí nebo má OnlyFans. Jako špinavý zuby asi. Třeba špatný zuby. Koukám jako na zuby. Velký nos. Moc malovaný holky asi. Když není omytá, nevoní a není hezky namalovaná. Pak asi váha, jako když už to je takový, jako co na výšku, to na šířku, tak do toho už nejdu. A nebo když myslí na sebe, třeba při pohlavním styku. Ten rimming bych nedal asi. Když ten člověk mluví pořád o sobě a jenom mluví a nenechá mluvit toho druhého. Pokud mě žena v nějaký situaci nechce pochopit nebo podpořit, pro mě je to red flag. Když je ta holka cringe. Když nemá smysl pro humor. Prostě když se s ní nedá být, protože je trapná. Když si píše s hroznýma holkama třeba. Když sleduješ moc holek na Instagramu. Asi když je ta holka hysterka, no. To je hrozný. To se nedá. Asi když se neumí hezky chovat k holce. Máš špatný vztah s rodičema. Většinou když se neumí třeba chovat k rodičům. Nebo když se neumí chovat ke svým mámě. Hloupý holky. Jak na té holce vidím v konverzaci, že není nejchytřejší, tak je to pro mě red flag. Tak jdu asi radši od toho. A nemám rád, když prostě třeba spolíhá na rodiče nebo tak. Když bydlí u mámy. Nevím, jakože se hodně potýkám s tím, že no, mě je 21, jako mám ještě čas. Nemáme čas, jakože. Asi když holka mluví hodně zprostě, a nebo když je hodně stydlivá, tak to nemám rád. Když už jako moc brzo mluví o sexu, a nebo jako prostě i když mu jde třeba jenom o ten sex, tak je nepříjemný, když už tato vyvalí v druhý větě, nebo že takovýhle věci, a nebo když se moc něčím vychloubá. Asi když se vychloubá s věcma, co má, co dokázal, kde pracuje, nenávidím to. Má třeba někdo peníze a vychloubá se tím, to taky nemám ráda. Když má moc vysoký ego někdo. Chování, namyšlený chování. Mladší holky. Jsi nějaká neaktivnost. Nebavilo by mě být furt doma, jenom doma, koukat na filmy. Asi drogy. Tak asi, když je to smažka, že jo? Falešnost. Třeba když se s někým bavíš, tak jako poznáš, jestli ten člověk tě reálně poslouchá nebo neposlouchá. Neupřímnost. Když je hamižnej nějak. A lži. Když někomu smrdí z pusy. Když prostě o ní víš nějakou už tu historii, že prostě podváděla. Když nemá oholené podpaží. Nelíbí se mi na holkách určitě feminismus. Malý prsa, úplně jako totálně malý, že to jsou fakt jenom takový jako bradavky, to je jako, já vím, že za to nemůžete holky, ale prostě, já nevím, prostě já to nedávám, mám z toho. Kámo, žádná holka nemá jenom bradavky, dokud není úplně vyhublá, reálně každý kozy jsou hezký, kámo. Já tam podle mě chci znít jako gangster, kámo, já to celý svůj život. Všechny holky, co jsem ošukal, ani jednou se mi nestalo, že bych viděl nějaký kozy a řekl bych, fuj, to se mi nelíbí. No kapa. Vždycky, když jsem tu holku viděl nahou, tak jsem říkal, ooo, krása. No kapa, ani jednou, kámo, ani jednou. A to i když jsem měl, kámo, nějakou úplnou holku. Prostě její kozičky byly si dobrý, kámo. Vole, direkci. Když podporujou ty LGBT přímo, jako, tak to se mi taky nelíbí. Jako pokrhel, tam dole, prostě, no. Když je to hodně masíčko vytáhaný, tak to nedávám moc, prostě já potřebuji mít hezky, vole, šončičku narovnanou v bagetce. Když se kluk chová jinak, než jako, když je s ní. A pak mezi kamarádama zase úplně jinak. Když se předvádí před ostatníma. Když je nevychovaná, nebo prostě jakoby není vděčná za maličkosti. Prostě o tebe je zájem. Jakub. A jako ty už se cítíš tak, jako že bys toho mohl něco být a on najednou vypne. To je typický red flag. Když kouří, je sprostá. Vulgarismus. Když ta holka kouří a slovo kámo. Když holka kouří. Kouří. Nebo žvejka. Kouří. Co, když holka kouří, tak to je konec. Jako. Já kámo, ne. Asi nemám žádný red flag reálně u holky. Já bych asi dokázal překlusnout všechno, kdybych tu holku fakt jako měl rád. Možná nepustila tady třeba nebrala herák, jo. Ale jako takové věci, že třeba by mohla prostě. A jsem řekl, jako, že nedokážu si představit, že bych třeba byl tím klukem, řekl, že když mluví prostě, že bych viděl totálně dobrou kterou by si rozuměl. Ona by mluvila víc prostě, než by se mi líbilo. A já bych řekl, nemůžeme spolu být, nejde to dohromady. A kdyby byla mrtě tlustá, tak to bych se ani nezačal, kámo. To jako je jako přes to vlak nejde, opravdě. To nej, ale to není o red flag, to jsou prostě moje preference, že se mi prostě nelíbí. Stejně jako kdybych šel s klukem do vztahu. Taky dám ale u kluku red flag, protože prostě do toho nejdu, kámo. A to není tak, že bych proti něco měl, ale mě to prostě nepředtahuje a já nebudu s někým, kdo mě nepředtahuje, protože mě musí fyzicky... Já vidím. Dobře říct, angažovat. To.
jde s tebou ven a zapálí si cigáro, mě to hrozně smrdí. Ne, vole, pak z té držky se s tou holkou líbeš, to je, to je. Když kouří, když mluví sprostě, když vejká, když dělá ty klučičí věci. Fluša, takový ty věci, to, když se chová trošku jak kluk, tak se mi to nelíbí prostě, no. Nějaký to chování, no, asi jako když každý týden někde asi v baru. On třeba chlastá hodně nebo tak. Často chodí do klubu, no. Takový to prostě takový ty klubový holky, to je jako dobrý, když jde jako občas se zabavit, tak jo, to jdu taky, viď? Ale jako ty vole, když tam je furt jako každý pán. Před ale klubovou holku si můžete vychovat tak, aby už nikdy do klubu nešla, chápeš? Takže měl bych vám začít podávat kurzy, jak si najít holku. Moje holka by si třeba nedovolila jít do klubu, protože by vždycky byla radši se mnou. Tak dobrý vztah to byl, že nikdy by radši nešla do klubu bez mě, protože vždycky by radši byla sama se mnou doma, než aby šla do klubu. Tak to prostě musí být, chlapci. Tak to je prostě na hovno, že když máte holku a ta holka radši jde kámo do klubu, než by byla s váma. To je prostě, jako tak to úplně nemůže ta holka. Protože může, ale musíš si nějak se to vychovat. Pátek, tak to už je takový, že prostě říkáš tohle, co ne. Když kluk mi nevěnuje žádnou pozornost, tak to, když třeba někam přijdeš, to se mi stalo, mimochodem jsem fakt jako poprvé šla s klukem a dělal čau. A já. OK, tak my se asi nemáme o čem bavit. Asi je to s tím řízením, prostě jako furt jako všichni, no ty jsi blondýna, tak to určitě nemí řídit. Mě pak vytáčí, nebo prostě obecně na blondýny, jak se furt nahlíží. Když by měla celé jednu nohu nebo to, tak to bych asi... Co ti? 20% slevu už nebude. Co je za reklamu? Lep v salonu, který si zavěl 500krát denně. To není to, kamarád, jsem žádný lep, já jsem kámo single. Jsem nerdíček, ale takovýhle problém jsem nikdy neměl, nikdy. A co ještě tam půjde, takže rychle nějaký videosák poslední. Kamarádi s Jurama, je to dobrý, nekoukaj se na to, no ano. Tak krása kámo, děkujeme kavárně Knoflík, taky děkujeme za krásný rozhovor, za kvalitní kávu a prostory k natáčení. Děkujeme a jdeme na to chlapci, protože máme promoce do Master Tieru. Proma jsme měli již 2 dny dozadu. Moje duo Q Zlator s Radim to najintil. Prodal naše kamarádství, protože pěkl Siona a měl. No, nejradši já to. Musím se mají smlouvu počkat. Jdeme na to počkat, musím si tady kámo London 2015, lol. Buď to dáme dneska nebo už nikdy. Co se na výher? Kolik už je challengerů? Kámo, jak to, že Elite 500 je challenger, když má 56 výher a 46 porážek? Kolik dostává kámo za výhru? Je lepší vlád? Kámo má 42% výhry za mnoha.